tady máme 7 hodin do vlastně začátku nový kapitoly 7, to znamená no, že za chvilku, že nějak ve 2 ve 3 nějak by to mělo začít. No, já se vám strašně chci omluvit, protože tady to video, já se strašně chci omluvit za to, jelikož dneska vyjdou 2 videa, nebo vlastně 1 video. Tady to je začátek tady toho videa. A já se vám strašně chci omluvit kvůli tomu, že já jsem byl na tom live eventu a já jsem ten live event natáčel. Celý jsem ho měl natočený. Ale já jediný, na co jsem se nekouk, všechno jsem si zkontroloval, jestli mám. Ale já jsem celý ten live event natáčel, ale neměl jsem u toho zaplejt zvuk. Takže vy byste mě neslyšeli. Ach jo. Takže to by bylo blbý. Já tady dám video, play video, pak se kouknem spolu na Pájuse, protože ten to má na streamu. A pak se kouknem a to bude asi všechno. Protože já jsem se chtěl ještě podívat na Fortnite, ale jakoby kanál, tam je tady to video, který vám chci pustit. Takže tak, tady máte pohled na tuhle mapu, tady to bude asi hlavní boss. A ten live event byl fakt skvělej, jo. Ale prostě... no, prostě blbý štěstí, no, tak... play video a jdem na to. Throughout history, the Zero Point has secretly connected civilizations. For over 1,000 years, the Imagine Order controlled the Zero Point, trapping people in an endless loop. Seven heroes came together to battle the Imagined Order and free the Zero Point. The conflict ended with the Zero Point shattered and strewn across all realities. And the fate of the Seven is unknown. Rybůvany, se kterým se bude jezdit. OK. To vypadá dobře, to je. Battle se jmenuje. OK. Au. Co se děje? Oh yes, last reality. Přišla. Znova. Oh. OK, to bylo tohle video. Jakože, jo, byl to vlastně trailer na tady tu sezónu, takže tak to by bylo pro tady tu část vše. A teďkon se budeme podívat na toho Pájuse. Druhá část tady toho videa, takže máme tu Pájuse. Bude určitě v popisku videa. Jakož se na něj dívám, takže tam bude. A díky, že to má na záznamu, takže jdem na to. Už. Lagy? Ale bude tam samozřejmě i můj komentář i jeho, takže to je blbý. Nebo?
Já si pamatuju, něco píšou na Twitteru. Jo, jinak on to páju streamoval, takže proto tam má ten. Nepíšou, že by bylo nějaký zpoždění úmyslný. Jo, už! Yes. Homer. Holmes Johnson. To lobíčko mě je strašně dobře udělaný. Tam mě je toho mecha Supermana, Godzilla. Yes. Vracíme se zpátky na kapitolu 6. Byl to fakt... Za mě to byl nejlepší live event v celém Fortniteu, jako na všech live eventech, na kterých jsem byl, tak tohle je nejlepší. Za mě i v celém Fortniteu. Yes. Spinning up the comms, and we're live to all realities. Is this on? Oh, wow, is that my voice? Jo. Okay, attention all realities. You can hear this message. We need Fortnite Endgame začíná. Jo, přesně, byla to Fortnite Endgame. Ale jako úplně Fortnite Koukna se nic Endgame. neděje. Byla to přímo fakt jako Fortnite Endgame. Avengers zavolejte ještě. Tam. Avengers tam. No, nebudu spoilovat. Here we Go. No. Ono se to podělalo. Co to je? Finished the calibrations, of course. and you accounted for dimensional variance. Kde to jsme? Hold on. Just how about this? Náš svět. Teďkon to byl Stumble Guys. Okay, guess we're taking the scenic route. What the fuck? At least this trip's interesting. Co to je? Jo, nějaký ten basket. Playboy karty! Jaha. Playboy card. Počkej, já mám Playboy karty, jo? Homer. Springfield? Really? Well, hold please. Miku. Hatsune Miku. To je... Co to je, kámo? Jo, teď tam bude nějaký Star Wars. Seriously, Jones? OK, zatím good. Are we there yet? Kreativ. Prop Hunt? Někde ve vodě, komiksy. Láva. Chapter 6. Make it? Kapitola 6. This Bezničený doesn't look island. like the island. RIP chapter 6 mapa, no. Just a whole lot of trouble. Banger, hlavní démon nastoupil. Thanos. Ty vole. If he wants a fight, he's got one. Yes. A teď. Godzilla. Avengers. Mortal Kombat Scooby. Squid Game. Jo, Squid Game, to jsem se ani nevšiml. To je fakt jak Fortnite Chapter Endgame, 6. ty vole. Všichni. Now we're talking. Yes. Time to take back our island. Avengers assemble. Let's go! Yes. Mega banger. Do bitvy. Tak bombičky. Tam jsou úplně. King Kong. Megazord, tam je Homer, Star Wars. Choppy. Yeah. Choppy. A King Kong dostal bombu. Au. Měla být cutscéna, myslím. Je. A jdem na to. Choppery. Yes. KFD-100. Jasný. Banger. Okay, I show you wow.
Banger, banger. Úplně bomba to byla fakt jako. Tam jsou všichni Icon Series tvůrci. A jo, to jsem se ani nevšiml. Takže Lachla, Laser Beam, Ninja, Loser Fruit, Bugha, Cypher PK, koho tam ještě vidím? Tam Mr. Savage, Clicks, pak je tam ta holka tu, nevím jak se jmenuje, pak je tam ten borec, to vím jak se jmenuje, vypadlo mi to, ten Nick Acer, který Icon Series, prostě helikoptéra. Iron Man. Tony Stark. Godzilla Beam. Homer žere koblihu. Megazord nabíjí. King Kong, za mě King Kong dával nejvíc damage. To je prostě endgame a teď. Bang. Oh. My jsme how it's done. My jsme done. Yes, frontline. To se dalo. A teď Příšera z kapitoly 1? Yes, byla tamhle. Tentakl, hobotnice. Oh. Tamhle je ta příšera. Ta asi 3krát jsem dala damage. Co to šikanuje? Ano, to nešlo sundat na zem. A teď. Kill Bill. Dva taky banger věci. Kill Bill. Hop on nebo get on. Jo, get on. A jo, Elsa. Drž se. Jo, Superman. Drží to. Arigato. Jean. To není hvězda smrti, to je křižník. Křižník jetpack. Invincible? To je úplně všechno. Jo, úplně všechno tam bylo. A křižník cooked. Tak, a jetpack. Tamhle ty příšer. Homer! Godzilla teď dává damage. Godzilla to pane. King Kong běží teď. Mecha. A robot. Mechabot. Jo. King Kong to úplně nefunguje. John si má crazy nápad, prej. Na Bilcha padla. Ne, Godzilla King Kong. Bang. What? Já jsem se Červená kostka. No way. Propojení s OG Fortnitem. Ty vole, dobrý no. Yes. Všichni na ní šutí, Homer se tam bojí v rohu. Dává damage do ničeho. Ber nějaký kus kanada. Bang, kámen na něj hodil. Kostka se točí, bang. Kostka vypadla. A je to cool. Ale nastupuje. Yes. Mechabot. Nejde to pilotuje. On to kopne. Fotbal. Boom!
Messi, teda Ronaldo nebo Neymar, všichni. Dostal jenom 0 point shot. Yes. To je fakt dobrý life event, jakože. Ale všechno to pohltilo i nás a teď. The end. Black screena. 0 point. 0 point? Throughout history, the 0 point has secretly Kapitola 3. Chapter 2, chapter. OK, tak tohle je cool. To má to ta... For over 1,000 years, Teď the to se Imagine ty... Order Příběh je back ve Fortniteu. Ne, asi. Konečně. Příběh zpátky. Vlak. Kapitola 5. Kapitola 3. Kapitola 2. Kapitola 3 zase. The conflict ended with the 0 point shattered and strewn across all realities. And the fate of the 7 is unknown. Kámo. A tady to je, to už jsme viděli, myslím. Lák čeho, jako streamu? Jo, to už jsme viděli. A teď bez srandy tam hraje Mystical Magical od myslím Bensona Boona. Myslím, že to je. A já jsem si to před tím live eventem ještě zpíval, to Mystical Magical. A nedělám si srandu. Jede stream nebo ne? Teď nevím, co se laglo, jestli stream. Nová kapitola. To už jsme viděli. Reboot 2 ne. Lag eventu? Já už jsem řekl, že spadl stream. Kámo, to bylo hustý ten cinematik. Battlewood. A teď. Cinema! Last Reality je zpátky. Last Reality, yes sir. Bang. Je to tu. Fko pro řidiče autobusu. No, tak už víme, proč nebude autobus v nový kapitole. Chapter 7, 6. 6, 7, 6, 7. No, chapter 7. Chapter 6, 7. 7. Yes. 6, 7. Je to tu. Co ti dává? Kámo, příběh je back. Chat, to bylo cinema. Je to tu. Kámo, super. Jsem fakt jako blbej, že jsem nenahrával zvuk, ale tak dobře. Aspoň jsme to měli takhle. A jako za mě fakt banger event, jeden z nejlepších. Jakože celkově ve funku a i jako v tom, jako za co jsem byl. Tady to bude pro dnešek všechno. Já se fakt těším, protože zítra by mělo být nový video z kapitoly 7. A příběh back, 7 bude určitě taky back, IO back, Last Reality back. Všechno back, těším se na zítra. Doufám, že si to užijete tohle video, takže... Nebo, co jsem to řekl, teďkon za blbost. Prostě, že doufám, že jste si užili tady to video a bomba zatím. Vypadá to fakt super, takže čus. 1,
2, 3, jump!